sobotu 6. září 2008 proběhlo v Bílovci třetí kolo amatérské ligy Muay Thai. Ve velkém sále Domu kultury se uskutečnilo celkem 12 zápasů. 10 zápasů v kategorii mužů a 2 zápasy v kategorii žen. Bílovec reprezentovali zápasníci z oddílu Lumberjack. Do ringu jich nastoupilo celkem 6, z toho jedna žena, či spíše dívka, Monika Pavlíková. Původně měl mít Bílovec v ženské kategorii 2 zástupce, ale Lenka Řeháčková se den před zápasem zranila a na své kolegy se mohla pouze dívat. Monika Pavlíková svůj první zápas, ve kterém nastoupila proti Nikole Sochorové z Hodonína, s velkým nasazením vyhrála. Holčičí zápasy byly na výborné úrovni, jak technické, tak i fyzické, hodnotil trenér bíloveckých bojovníků Kamil Rosypal. A jak dopadli další zápasníci Lumberjack Bílovec? Robin Jaške vybojoval remízu. David Dukaj nad svým soupeřem jasně zvítězil. Jakub Urbásek se svým soupeřem remizoval. Martin Štyx prohrál na body. Josef Schenk ze zápasu odstoupil. Na akci panovala výborná atmosféra. Vidění byly skvělé zápasy. Některým borcům utkání sice nevyšla podle jejich představ. Možná v domácím prostředí zapracovala tréma, ale vše mohou zápasníci napravit ve čtvrtém kole, které se uskuteční 27. září 2008 v ostravském obchodním centru Futurum.